там дубаются на сапках. Ёшишь, Мария. Прикинь, люди веселятся, да? Красавцы, а? Вон, что я говорю, с зелеными перьями. Хорошо, лопаш. Пойдем к тебе. Zatímco rakouská jižní divize prince Holsteina bojovala, získala pěchota drahocenný čas k ústupu a cenný náskok. Koudenhovova jízdní divize se mezi tím připravila k útoku na pruské pronásledovatele. Do špice útoku se postavila brigáda knížete Windischgrätze s velitelem brigády samotným generálmajorem Alfredem II. Windischgrätzem. Kníže Windischgrätz, jedoucí příkladně vždy na čele svých jezdců, byl těžce zraněný zajat. Nejdříve byl bodnut do levé ruky a poté střelen do kyčle. Toto druhé zranění ho naprosto ochromilo a byl několika opěšalým jezdci odnesen z bojiště a pak Prusy zajat. Стоят.
opanovali bojiště a kdo neustoupil nebo nepadl, tak byl zajat. Král Vilém I. s generálem Moltkem si chtěli vychutnávat svůj triumf a projížděl se svým štábem mezi vítěznými jednotkami. Na výšině u Lípy a Dlouhodvor se setkala vojska králova a korunního prince. Nadšeně vítali se kamarádi spolu s králem a Bismarckem, když přijel červený princ Bedřich Karel. Nejdůjemnějším okamžikem však bylo setkání korunního prince Bedřicha Viléma s bratrem Bedřichem Karlem a otcem králem Vilémem I. Otec král si s korunními princi padl dojati do náručí a král Vilém I. předal svému synovi nejvyšší pruské vyznamenání Pour le mérite. Na pozadí těchto dojemných chvil naháněli pruští vojáci civilní obyvatelstvo k odvážení a pohřbívání padlých. Валили они красного короля, червоный, да? И сейчас же там теперь за это бывает. Ну, да. Bitva skončila
a z kouře bojiště se pomalu vynořuje nová tvář evropského uspořádání. Bismarckovo rčení. Pro jedno století byly bitvou u Hradce Králové německé hodiny správně nařízeny. Obě blížící se světové války dali Bismarckovi krutě za pravdu. Na hradeckém poli cti zůstalo Rakušanů. 5700 mrtvých, 7500 pohřešovaných, 7500 zraněných a 22 000 zajatých vojáků, 6 000 koní, téměř 200 děl a přes 600 povozů. Spojenecký saský armádní sbor ztratil 130 mrtvých, 430 pohřešovaných, 900 raněných, 130 koní. Pruské ztráty byly mnohem menší. 2000 mrtvých, asi 300 pohřešovaných a 7000 zraněných vojáků a počet koní klesl téměř o 1000. Celkové ztráty na mrtvých, raněných a pohřešovaných tedy jsou 31 460 vojáků a více než 7 000 koní. Slunce, které z rána vycházelo nad udatnou armádou, plnou důvěry v sebe i vůdce svého, právě krvavě zapadá nad toutéž armádou, Anna utíká poražena a kleslá, zanechávajíc za sebou hořící vesnice, již září rudnou nebesí. Děkujeme všem, kteří vítězní ukázku Königgrätz 1866 a celé vzpomínkové akce 150. výročí připravili. Žádám nyní vojáky historických jednotek, aby se vyčlenili z bojových kolon a nastoupili po svých domovských jednotkách k slavnostní přehlídce a obdržení výročních pamětních medailí. A než nám jednotky nastoupí, tak bych vám rád řekl, kdo vzpomínkové akce Königgrätz 150 pro vás připravil. Je to garda města Hradce Králové ve spolupráci s městem Hradec Králové, Královéhradeckým krajem, Muzeem východních Čech v Hradci Králové, Komitétem pro udržování památek z války roku 1866, Obecním úřadem Šestary, Obecním úřadem Střežetice. Děkujeme za finanční podporu Královéhradeckému kraji, městu Hradec Králové a hlavním partnerům Čech Turismu, firmě Stako, firmě Velebný FAM, dále partnerům, městským lesům Hradec Králové, Porsche Hradec Králové, České podnikatelské pojišťovně, firmě Forest Hunters Company, tepelnému hospodářství Hradec Králové, Auparku, Královéhradecké provozní firmě Explosia, hradeckým službám a firmě Ceka Borohrádek. Bitevní scénu Königgrätz 1866 pro vás připravili
ozvučení firma UMEB Hradec Králové, mluvené slovo Jiří Valcárek, hudba Petr Vyšohlík, pyrotechnika Josef Kovařík, Jindřich Bejsta a jejich týmy, stavby, efekty a koordinace Pavel Urban, scénář a režie bitevní ukázky Radek Valcárek. Dále bych chtěl poděkovat za podporu a spolupráci Zemědělskému družstvu Všestary, statku pana Černého, Sboru dobrovolných hasičů obce Chlum, komunikační agentuře MKOM Hradec Králové, firmě RD Engineering z Pardubic a další. Největší dík však patří všem klubům vojenské historie, které se bitevních ukázek a celých vzpomínkových akcí každoročně zúčastňují. Poprosím velitele, aby předstoupili před své jednotky k převzetí výročních pamětních medailí pro své mužstvo. V těch toaletech, možná tam je nějaký kudy. A ještě využijeme chvíle, než no, butylky. Se jednotky seřadí, co vám dostanou do chvíle. Ili zabereme tři koruny. Zabereme tři koruny. Českému herci Václavu Vidrovi za schválení historické postavy Zemena a Hrudy Štělce. Ty zabereš? Já zaberu, dále. Na. Děkuji. To se mi potřebuje. A ještě máme jednu zajímavost, a to, že někde mezi vámi v hledišti se nachází prapraneteř vrchního velitele rakouské armády, polního zbrojmistra Benedeka. Rakouské armády. Austrijská armáda. Rys. Rys. Рис. О, ты какая тетя. Тоже была там в пятницу. Спасибо.